když prázdniny už dávno skončily, neznamená to, že podzimní dny musíte trávit doma. Na přelomu září a října se můžete těšit na 19. ročník pochodu po stopách lovců mamutů, kterého se každoročně účastní téměř 1000 návštěvníků. Já bych co nejsrdečněji chtěla pozvat všechny občany, rodiče, děti, návštěvníky na náš tradiční pochod po stopách lovců mamutů, který se uskuteční 1. října. Budeme putovat po trase, kde jsou pro děti a všechny věkové kategorie připravena loviště, což jsou velmi jednoduché úkoly, které se plní a za symbolickou sladkou odměnu. Trasa pokračuje na školní kopec, kde je zase tradiční mamutí zákusek, což je chleba s tvarůžkem. Celá trasa je dlouhá 9 kilometrů. Putování do pravěku se tak mohou zúčastnit i ti nejmenší, ale i čtyřnozí mazlíčci. Je samozřejmě otevřeno i naše malé školní muzeum, kterému říkáme Mašmulma. Zde budou připraveni pedagogové a naši žáci, aby návštěvníku poskytli informace o exponátech, které zde máme uloženy. Novinkou dnešního nebo tohoto putování bude spoluúčast pana Noska, který přislíbil výstavu svých obrazů. Zájemci se pochodu mohou účastnit zdarma nebo za dobrovolný poplatek. Sraz účastníků je v 9 hodin na dvoře základní školy Komenského v Předmostí.